Je 6 minut po 9. hodině, přeji vám krásné dopoledne. Prsatý muž a zloděj příběhu Létající jaguár, Mluví ti pravdu, úsměvy smutných mužů, Dvě slova jako klíč a kniha O tichu. To je Josef Formánek a jeho práce. Josef je dneska hostem Radiožurnálu, tak vítejte, pěkné dopoledne. Pěkné dopoledne. Já jsem ráda, že tady se mnou sedí sběratel a vypravěč příběhů. Jaký poslední příběh jste kde zaznamenal? Ať už ve svém deníku, nebo jste si ho uložil v hlavě? Teďka žádný příběh paradoxně tam nemám. Já mám úplně vymalováno. Úplně čistou bílou. Úplně prázdnou. Fakt, jak jsem dopsal, tak mě se nějak jako ulevilo. A jako poslouchám lidi. Teďka jsem zrovna spal tady u kamaráda poblíž Prahy. A užiju si to, ale jako najednou ten mozek jako vypnul. Prostě přestal na chvíli sbírat příběhy. A mě tak jako dobře. Nevím, jak to dlouho by trvat. Úlevné. A je tam ticho v tom mozku? Je tam ticho, no. Je tam ticho. Proč je to kniha o tichu? Ticho je velmi, velmi zvláštní entita, jako nebo stav. Zkuste mi definovat ticho tak, jak ho vnímáte vy, to ticho nad zvukem ptačí křídel, jak o tom píšete v té knize. Jste všude. Jste prázdno. Já si myslím, že je dobře, že je ticho, když jsme v rádiu, i když normálně, přiznám se, 2 vteřiny ticha v rádiu jsou velmi špatná zpráva, protože to vypadá, že někdo zemřel nebo na něco zapomněl. Ale myslím si, že lepší úvod ke knize o tichu jsme si nemohli přát. Do příběhů z Indonésie a do příběhů, které jsou v knize o tichu, se ponoříme za malou chvíli. Josef Formánek je spisovatel a dneska je hostem Radiožurnálu. Část téhle knížky se odehrává zase v Indonésii. Jsou to staré nebo nové příběhy, co jste tam sebral? Nový příběh. S tou hlavou, jak mu usekne? No, on mu nejdřív sekne mačetou do podkolení, ano. A potom, když už ten muž klesne, tak veme ho za hlavu, utne mu hlavu a zvedne ji potom starém způsobu prostě do výšky. Do výšky. A řekne, takhle se tady nemůžeš chovat. Jako. A to pro vás v Indonésii nepřijede policie za tohle? Pak tam přijela policie, protože dneska samozřejmě okamžitě dorazila zpráva na pobřeží a najednou z pobřeží přijeli motorový člony s policistama se zbraněma a zatkli toho stařešinu. No. Ale bylo to zajímavé, já jsem tam přicházel a po brlují době jsem jako měl v pralese strach, já tam jak strach nemám, protože prales, když tam člověk chová obezřetně, ne, že se nic nemůže stát, tam zbůsta jedovatý jarum, člověk může spadnout, taky jsem spadnul. Jednou jsem prováděl kamarády a říkám, hlavně jako nebuďte nepokorní, buďte prostě opatrní, když jdete přes ten kluský strom, můžete spadnout. A sám jsem za ním v zápětí po jednom stromu přiběhl, spadl jsem ze 2 metrů, těsně vedle bambusu, jsem se mohl nabodnout. A když člověk je pokorný, chová se tam opatrně, tak to určitě znáte z lezení. Tak jako v podstatě se cítím velmi bezpečně. A když jsem tam přijel a všichni nosili luky a šípy a pušky měli a tvářili se bojovně, tak jsem říkal, co to je za Siberut, kam jsem se to vrátil. Jako. Takže pak vám vyprávěli příběh o Staříkovi. Jak vlastně vznikla málem válka mezi 2 vesnicemi. V té knize o tichu je spousta příběhů různých lidí. Má každý člověk svůj příběh? Určitě. A je příběh každého z nás v nějakou chvíli zajímavý, nebo jsou i lidé, kteří žijí úplně obyčejné životy a nic se tam nenajde? V každém příběhu najdete nějaký jádro, který prostě vás dojme. Rozesně, prostě záleží jenom na vás, jak to chcete poslouchat. Kdybychom se nikdy neviděli a teď se potkali u řeky, čekali jsme na přívoz a měnili si své příběhy, co byste mi vyprávěl jako první? Který svůj příběh byste mi dal na cestu? Těžká otázka. Sedíte, takhle v té knize sedíte u šachů s nějakým náhodným učitelem hudby a tak dále. A taky tam dojde k výměně příběhu. Co byste vyprávěl mě, kdyby jsme za sympatických okolností seděli v podvečeru u plynoucí řeky? Příběh o malém klukovi, který zůstal dlouho malým klukem. A
měl chuť se nějak sebe zničit. A pak to všechno dobře dopadlo a on se sám se ptal, proč vlastně se tak jako do něj bodal, jako proč... Proč si tak ubližoval? Proč to tak dělal, no. Protože všechno si v životě způsobujeme sami. A už ten kluk zná odpověď na otázku, proč to všechno, potřeboval? No a proč? Proč ten alkohol? Proč ty sebezničující výlety? Něco mu chybělo? Něco chtěl překrýt? Láska? Pocit nedostatečnosti. Mně se často stávalo, že jsem třeba byl v nějakém baru, když jsem ještě pil. A lidi ke mně chodili, občas nějaký přišel a poplácal mě po rameno a říkal, ty knížky jsou úžasný. Wow, jsi skvělý člověk. A já jsem hluboce v sobě věděl, že nejsem skvělý člověk. Jakože piju a vedu jiný život. Jakože vlastně mě docházelo, že mý knížky jsou lepší než já. Mm-hmm. A bylo mě z toho smutno a proto jsem pil ještě jakoby víc. A teprve v té léčebně jsem to rozetnul a řekl jsem si, ne, já chci jít jinou cestou. Když jsme u těch příběhů, není to tak, že když vám já dám svůj příběh, takže se vlastně během té krátké doby, co se vidíme a vy pak ten příběh napíšete, udělám lepší, než jsem? I v té dobré víře, že bych vlastně chtěla být jednou taková, ale ještě jsem do toho nedorostla. Ještě jednou mi to zopakuje, to je důležitá otázka, tak abych ji dobře pochopil. Dobře, lidé vám vyprávějí příběhy a vyprávějí je třeba o sobě a většinou chceme vypadat lépe, než jací doopravdy jsme. Narážím na toho formánka v baru, který říkal, já jsem jako věděl, že nejsem tak dobrý jako moje knihy. Má cenu potom tyhle příběhy dávat do knih, i když tušíte, že se nedíváte úplně do zrcadla pravdy? Když píšu o těch ostatních nebo o sobě? Když píšete o těch ostatních. Já vám dám svůj příběh a budu vám se v něm vyprávět lepší. Já mám jedno Ryba bude větší, hora bude vyšší já budu krásnější. Mý psaní, někdo se mě ptá, jak píšu, jako, a když občas vyučuju tvůrčí psaní, tak říkám slovo za slovem, prostě musíte to vysedět. A oni se mě ptají, kde je to kouzlo. A já jsem pochopil, že největší kouzlo je, že mám nějakou zvláštní schopnost poznat pravdu v tom příběhu toho člověka. Že najednou to cítím, že mě říká pravdu. Taky jsem, když jsem psal román Mluví ti pravdu, který jsem podle toho nazval, tak jsem tomu člověku říkal, říkejte mě jako, prosím, úplně absolutně všechno, čistou pravdu, nic než pravdu. Já se s tím pak udělám, co chci jako vypravěč. Ale já vám musím nejdřív věřit. A on mi vždycky říkal, dobře, Pepiku, ale hlavně, abys mě říkal ty pravdu sám o sobě. A od té doby se taky nějak začalo objevovat mý hledání pravdy. Pak se to prohloubilo v léčebně, kde mě terapeuti furt říkali, naučte se říkat si pravdu sám o sobě a o okolním světě. Takže pravda za pravdu. Mm-hmm. Josef Formánek je dneska hostem Radiožurnálu. Líbí se mi příběh Rizala, lovce tigrů z vaší knihy. Charakterizujete ho slovy pokojný, vznešený, bezstarostný. Skoro protimluv v jedné charakteristice. Vyzařovalo z něj něco, co prostě nejde dobře slovem popsat. Dá se tomu říct charisma, nebo prostě to nejde ani tím slovem charisma postihnout? Ani tím slovem charisma poskytnout. Já jsem měl pocit, že jsem potkal krále, který nepotřebuje si nic dokazovat, který nepotřebuje na nikoho křičet, který se nepotřebuje o ničem ujišťovat. A i když ten jeho příběh byl fascinující, že jeho dědeček byl starý sumatránský šaman, on sám šel boxovat a že ho dědeček naučil necítit bolest, tak byl v tom boxu velmi dobrý. A stejně se nakonec vrátil do pralesa, protože potřeboval jeho ticho. A jindy dřív, kdysi dávno bych už začal si psát poznámky a už bych měl hlavě název, krásný název knihy. Lovec tigrů. To je parádní název. A mě poprvé v životě nezajímal ten jeho příběh. Mě zajímalo to jeho ticho, to jeho vnitřní ticho. Takže jste za ním šel a ptal jste se ho, jak se stát králem? Ano. A jak se stanu králem? Dobře, mohou si to lidé přečíst v knize, ale pojďme si dát alespoň krátký návod. Já chci být taky králem. Já si myslím, že k tomu bude, jak jsem pochopil, spousta cest, jako, který je dobrý začít jít po všech najednou. Jednou z těch nejširších a nejlepších cest je laskavost.
Na první dobrou být laskavý na všechny lidi okolo sebe. Nezapomenout za cokoliv poděkovat. Být pokorný a laskavý. Být pokorný a laskavý nejenom k lidem okolo sebe, těm nejbližším, ale i k lidem venku, ty, co potkávám v krámě, na ulicích. A být laskavý sám k sobě. To je první cesta. Potom hodně naslouchat jako druhým lidem a nemít potřebu na všechno reagovat. A těch cest je, to můžu, o tom je celá ta kniha. Mm-hmm. Můžu vyprávět. Laskavost je krásná kvalita, stejně jako pokora, ale já mám u některých lidí pocit, že ta pokora je umělá. Ale ne proto, že by jako prostě oni v sobě nemají. Oni vědí, že je to dobře být pokorný, tak se do toho trošičku jaksi dostávají nebo se do toho snaží dostat, ale ve skutečnosti v nich žádná pokora není. A je to taky cesta vlastně, jako i když trošku dělat to, uměla, i když to dělat to vědomě, i když to zatím nejsem já. Já si myslím, že to je taky cesta, protože vlastně, když se o cokoliv snažíte, byť to ještě necítíte, tak vás to tam nakonec nasměruje, že stejně nakonec se do toho koryta dostanete. Když to budete dělat jako opravdu pravdivě, pro mě třeba pokora byla z začátku takový sprostý slovo, jo. Pokora, co to jako je pokora? Mě jednou v léčebně, když jsem byl, tak jsem tam měl nějaký konflikt, někdo se se mnou chtěl prát, já s ním. A přišel za mnou jeden člověk a říkal, já tě dlouho poslouchám, Josefe, ty o sobě mluvíš, že jsi věřící člověk, ale jestli jsi věřící člověk, tak víš, co ti chybí? Tobě chybí pokora. A já jsem mu říkal, a co to teda podle tebe je to slovo pokora? A on říkal, to je umění přijímat úplně všechno, co život přináší. Bez rozdílu, jako nemyslet si, že seš něco víc než ty ostatní. A já jsem tam musel stát jako opařený. A říkáte si někdy tvoje království i moc i sláva? Ano. A když vycházíte z domu, tak vy prý máte takový zvláštní rituál počítání prstů na pravé ruce. Ano. Mohli bychom se, já se podívám na svoji pravou ruku, vy se podívejte na svoji a hovořme, tedy hovořte vy. Vždycky si připomenu, protože člověk je tvor, který má tendenci zapomínat. Tak si, když vyjdu z domu, pokora, laskavost, čistota, klid a mír. A tady s tou rukou projdu celý den a je mě hezky. Věřím, že nic z toho, co jste tam napsal, jste si nevymyslel. Mm. Spisovatel může mít dobrou autorskou licenci. Akorát u jednoho příběhu jsem měla lehkou pochybnost. A to je příběh šamanky. Můžete vyprávět o svém setkání s touto ženou v letadle? Příběh šamanky z Abu Dhabi. Dobře jste odhalila. Příběh šamanky z Abu... Ještě v jednom příběhu jsem jenom změnil název nemoci. Mm-hmm. A v setkání s šamankou neproběhlo v letadle, ale v Praze. Ale já jsem, aby prostě ta knížka měla oblouk a navazovala, jediný udělal, že se potkávám cestou z Indonésie s ní, aby tam nebyl žádný další mezičlánek. A jinak jste odhalila úplně přesně jedinou jakoby věc, která není. Jinak celá ta knížka je vlastně asi nejpravdivější knížka ze všech, co jsem kdy psal. No. Mm-hmm. Ale řekněte mi něco o té šamance nebo našim posluchačům, já to jinak, četla. Jinak šamanka Iris, buriacká šamanka, opravdu existuje, opravdu ty věci, co se tam, jako jsou tam popsané, se děly. To znamená, včetně toho letadla. Včetně léčení té ženy. Ano, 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 akorát jsem to zasadil do letu z Abu Dhabi, ale stalo se to na jiný trase. Dokonce se jí tady ta věc stala dvakrát, když letěla letadlem. Že prostě tam nebyl doktor, takže byla ona jediná, která tomu člověkovi pomohla. Je to opravdu žena, která s ní sedíte, díváte se jí do očí a víte, že ví, o čem mluví, že to není žádná hra. Že ty věci jsou taky, když můj tatínek onemocněl, tak jsem mimo jako lékařský pomoci a všech dostupných věcí okamžitě jel za Iris. No. Takže pro ně udělala buriacký obřad a prosila velkýho ducha, aby tátovi pomohl. A je schopen ten šaman vám i říct, že tomu člověku už pomoci není? Ano, je to schopen říct. A řekne to? Myslím si, že Iris to řekne. A řekla to o vašem tatínkovi? Řekla, že musíme udělat obřad bez obřadu, že to
že když se uděláme obře, tak to bude dobrý. Mm. Píšete o vyšší moci, píšete o laskavosti a ty věci se vás velmi dotýkají. Ale dnešní doba je trošku uspěchaná a někdy je mírně necitlivá, když to řeknu jemně. Jak se vám v tom žije s tím, co teď máte, co jste získal poslední rok? Výborně, výborně. Já to vnímám jako prostě nějaký film, jako příjemný. Vlastně já jsem v kinosále, kde promítají film mýho života. Takže vám nemůže nikdo ublížit prostě? Ne, protože jenom na nás je přece, jestli se u toho filmu vlastního života budeme smát, nebo budeme mít plakat. A já jsem si vybral, že se chci bavit, jako. No, ale nejde to vždycky, že někdy vás něco vytočí úplně do běla, nebo vám hoří kočka, což jste tady taky popsal. Ale když hořila kočka, tak jsem byl relativně v klidu, a ona opravdu zasla potom. Prostě jsem nějak cítil, že to bude v pořádku, že to je v pořádku. A dlouho jsem se nevytočil. Já nevím, že třeba řidič na mě jeden zácpě jako klepal si na hlavu, tak já jsem se jako omluvně na něj jako usmál a toho vytočil teda ještě víc. Na to cholerik vystoupí z auta a ukopne vám zrcátko. Ale já jsem prostě jenom jel podle něho asi nějak pomalu, jako, ale byla tam stejně 50. Takže tak úplně byl říčený. A když potom zareagoval na to usmání, další gestikulací, tak to jsem se už pak začal smát fakt nahlas. No. Posloucháte dopolední Radiožurnál. Martin Skolína se ptá dnešního hosta spisovatele Josefa Formánka, jestli ještě rád cestuje. Když už někde jsem, tak rád cestuji a nesmírně si to užívám, že vlastně cestování je fakt vejlet, okamžitý vejlet do přítomnosti. Když člověk přiletí do Indie, tak jak tím tam lidé slon, lidi mluví úplně jinou řečí, úplně jiný jídla, úplně jiný vůně. Tak jak se na všechno nový soustředíte, tak vám taky ten den v cizině připadá daleko delší než v Čechách. A někdy mám pocit, že ten den v cizině jako týden v Čechách. Takže rád cestuju, ale už tam není takový to puzení za každou cenu někam vyjet. Ale když prostě mě někdo zavolá, nějaký kamarád a něco mě nabídne a vidím, že tam peru s někým milým a že by mě to třeba bavilo, tak jo, ale už to nevychází úplně ze mě. A kdybychom se bavili o cestování, tak tam je spousta různých motivů. Někdo má rád různorodost, někdo nevydrží na místě, někdo utíká. Jak jste to měl vy? Bylo to kvůli koktejlu, který jste v 92. založil, pnutí? Chtěl jsem psát reportáže, dělat tuto krásné fotky a dělat krásné reportáže. A vlastně měl jsem pocit, že to cestování je takový, že na chvilku vystoupím ze svého života. Že vlastně jsem najednou v jiné realitě a beru si takový oddechový čas a zažívám neuvěřitelné nové a krásné věci. Takže v určitý etapě mého života to byla taková až úplně droga, pořád poznávat nový země. Tak já se podívám na další otázky na Josefa Formánka. Dobrý den, k té pokoře. Jak poznat hranici, kdy už je jí moc, píše Martin. Kdy už je člověk příliš servilní, celý život bojuji s podceňováním sebe samého a k přílišné pokoře mám sklony. Svět se pak velmi rychle naučí vás využívat. Já jsem velmi rád uctivý, pokorný, laskavý na lidi, ale to neznamená, že bych se na ně pitvořil a musel být za každou cenu přeslazený. Snažím se být slušný a milej na lidi, protože proč jim nerozsvítit den a oni mám to ty lidi paradoxně vracej. Jak se chováte vy k ním, tak oni se chovají k vám, ale umím říct, že třeba něco nechci. Úplně klidně řeknu, je děkuju za nabídku, ale ne. Jste milá, ale ne. Poslouchá nás kamarád Jirka Janák ze Staré ulice v Ústí nad Labem. Píše, těším se na tvoji novou knížku. Dál Juraj Čech. Kolik procent obsahu knihy Mluviti pravdu je umělecká fikce? Velmi málo. Vlastně všechno, co se v té knize Mluviti pravdu stalo, co tam je vyprávění jako příběh, tak to je opravdu podle reality. A jediné, co tam je fikce, je to, co si Bernard Marais alias Valdemar Solar myslel nebo co cítil, protože já do srdce úplně a do mysli druhých lidí nevidím. A projektuju si samozřejmě do té postavy
jako asi každý autor sám sebe, co bych já cítil, jak by ta bolest bolela, jak by ta radost hřála. Takže ty pocity a ty myšlenky, ty postavy, ty jsou fabulovaný. Ale to, že někam Bernard Maré zde a potká tam někoho a ten mu něco dá nebo ho něco obere v životě, tak ty jsou pravdivý a staly se. Je pro mě, bylo to pro mě, já jsem, když jsem ten příběh slyšel, tak jsem si říkal, wow, tak to je příběh, to je pecka, ale nevím, to není možný, že se to stalo. Ale když jsem pak s ním chodil po těch archívech, mluvili jsme třeba s pomocníkem v Kremštejnu, tak mě tuhla krev žila a říkal jsem, to není možný. Tenhle ten neuvěřitelný příběh se jako opravdu stál. A fascinující na tom je, že to nevymyslel nějaký bláznivý spisovatel, ale to prostě bude hrál život. Hmm. Já se ještě odvolám na vaši předposlední knížku Dvě slova jako klíč a navážu na postavu z knihy o tichu. A to je Jill Bolt Taylor, neurovědkyně, lékařka, konec konců mohou si ji lidé vygooglovat i na YouTube, kde mluví o své mrtvici a podává vysvětlení, jak funguje lidský mozek. Jedna část prostě je to ratio a druhá část nám vlastně dovoluje to setkání s nějakou vyšší mocí. Když jste jí slyšel, vzpomněl jste si na to, jak jste mluvil s Bohem? Zradoval jsem se, protože samozřejmě hnedka potom, co se to stalo, to já jsem cítil neuvěřitelný štěstí, jako fakt. Nic jsem k tomu nepotřeboval. Nepotřeboval jsem pít kávu, nepotřeboval jsem někde být jinde. A byl jsem spokojený tam, kde jsem byl. Byl jsem hluboce šťastný, ale zároveň vám všichni jako k vám chodí a říkají, aha, tak ty jsi zbláznil. To se vlastně, to bylo v tvý hlavě. A vlastně vám to takhle říkají všichni a vidíte takový ty pohledy, jako A vy to nemáte jako chuť někomu vyvracet, ani to nikoho o tom přesvědčovat, ale vlastně podvědomě hledáte podobný lidi, abyste si řekl, nebyly to halucinace. A když najdete neurovědkyni, tak se vám uleví? Která jako popisuje to samý, tak já jsem, úplně mi to zařálo neuvěřitelně jako u srdce. Řekl jsem si, jo. Že v stejné věci čtete v Tao Te Ching, čtete v Novém zákoně, víte, že ty lidi to zažívali a říkáte si, to jsou dávno, jako to jsou stovky let starý příběhy, stovky let starý slova. Ukažte mi, já jsem prosil, jsem se modlil, ukaž mi lidi ze současnosti, kteří to zažili. Prostě, když jsem to slyšel, tak mě to zařálo. Když jsem potkal lovce tigrů, tak jsem se zatetelil. Opravdu ticho existuje. Kniha o tichu Josefa Formánka, který je dneska mým hostem na Radiožurnálu, vychází právě dneska. Je velký knižní čtvrtek, svátek všech čtenářů. Můžu citovat z knížky? Vybrala jsem si tady na straně 199 úplně krátké dvě věty. Odpustil jsem všemu, co mi ublížilo světu a sobě. Doufám, že svět odpustil mě. Miluji, moc toho nezbylo. To píšete pro čtenáře, anebo tyhle věci píšete sám pro sebe, protože si je člověk musí neustále připomínat, protože ten stav vlastně není věčný. Píšu asi pro sebe. Je složitější tu knížku skončit, protože tohle už jsem téměř ve finále vaší knihy, a nebo ji začít? Začít je nejtěžší. Fakt? A jak jste začínal tady s knihou o tichu? Vlastně to rozdělám, tady ta kapitola, můžu jí kluci přečíst? Můžete, jasně. Oba dva listujeme, každý máme svůj knihu. Takže, můžu? Ano. Tohle tu kapitolu jsem napsal a od ní to jelo už samo. Po tom, co jsem zažil setkání s člověkem, který mě vyprávěl příběh v Mexiku, a já jsem začal psát. A tady to jsem psal, ale takový svůj úvod k celý té knize. Mé srdce přetéká něhou. Tolik let jsem byl jako bludný pařez. Tolik let jsem byl jen torzo vyvráceného zlomeného stromu, bezvládně unášené úpějící a kalnou amazonskou řekou Nečáre při povodní. Tolik let jsem se lámal v peřejích, rozbíjel obřeje a rozpadal se na kusy. Tolik let jsem se dusil krví plíštící z vlastního srdce a často ani nebyl schopný plakat.
Takže tyhle věty daly víc práce, než napsat závěr té knížky. Ano, ten už je psal sám. To je zvláštní, protože já jsem si právě říkala, když jsem četla to zřetězení těch příběhů, protože někdo to může chápat i jako krátké povídky, tak jsem si říkala, čím on to zavře? Z ruky. Je tam spousta poděkování od Dana Svátka, který vlastně zrežíroval Úsměvy smutných mužů, s kterým připravujete další film, po mnoho do Mirka Náplavu, Petra Horkého. Jsou to všechno lidé, kteří četli vaši knihu a ten názor je pro vás směrodatný? Je to pro mě pozbuzující, když mě kamarádi, kterým věřím, řeknou, jo, dej to takhle, jako, protože jako pomůže vám to, říkáte si, není to moc jako až otevřený, není tam něčeho příliš a potěší mě, když oni řeknou, je to dobrý, jdi do toho, neboj se toho. Josef Formánek, kniha O tichu, dneska se mnou ve studiu. Tak děkuju moc, ať si čtenáři vaši knížku ode dneška užijí. Děkuju za otevřenost a ať se vám daří. Já vám moc děkuju, krásný den. Lucie Výborná od mikrofonu přeje hezký den, ať se dneska daří i vám.